Ahoj, šla jsem se podívat na pořádný dudy kapely Pimes and Pines. Po jaké době jste v Praze? Ahoj, my jsme v Praze, dá se říct, klubový koncert po roce. Na poslední byl loni v únoru, kdy jsme hráli Benefit na Mayday, kde jsme pak teda taky hráli a to byl festival, no, ten jsme hráli v létě. Ale klubový koncert je po roce. Máte desku, kterou jste natočili v roce 2008. Vystupujete pořád se stejnými songy? 2008 jsme natočili takovou předdesku, dá se říct. My jsme pak rok na to vydali hlavní desku. Ta byla jakoby z části stejná jako tadle, ale plus další songy, jmenuje se Until We Die. Ta vyšla v roce 2009 na konci. A máme teďka nějaký nový materiál, v létě to chceme natočit, takže máme nějaký skoro 20 písniček v tom setu a určitě lidi uslyšejí i něco, co neznají z desky. Často jezdíte do zahraničí. Jsou lepší fanoušci v Čechách? Ale dá se říct, že čím víc na východ, tím je to divočejší, to říkáme vždycky. Ale jakoby nejsou špatný koncerty, na každém se dá najít něco. Každý je trošku jiný, lidi jsou trošku jiný, takový ty zvyky jsou jiný a reagují jinak různě. Vždycky si najdeme něco, co nás baví, ale Praha, Slovensko jednoznačně je nejdivočejší koncerty. A co vás na tom nejvíc baví na vaší hudbě a na koncertech? Ta hudba. Ty lidi a parta, tohle to je super. Fakt, super. Kdo u vás skládá hudbu a kde berete inspiraci? Takže jsem rád, že tato otázka byla položena a že byla nasměrována na mě, což je velice neobvyklé, protože většinu otázek nezodpovídám já. Takže jakožto kompetentní člen kapely k zodpovězení této otázky můžu říct, že ne, skládáme všichni, ale já třeba přijde, protože jsem kytarista, tak to je vždycky v každý kapele, kytarista vlastně je takový jako egocentrika, chce to mít jako všechno dělat sám, což já nezvládám dělat sám, že nejsem tak dobrý kytarista, ale přijde jsou prostě nějaký riff třeba, a pak to s klukama jak splácáme, že to jsou takový paskvily, jako hrajeme teďka, no. Snažíme se v tom zlepšovat a jako hledat inspiraci v kvalitní muzice, který moc neznáme, tak to je takový problém. Posloucháme jako špatnou muziku většinou. Ale jako podílíme se všichni na tom celém songu jako všichni. A založí se to prostě nějakým primitivním riffu, no. To zná asi každý muzikant. Máte nějaký vzory? Vzory, tak to jsem já asi, tak ne. Jako co se toho skládání, protože jsem jako nejschopnější v tom. No. Ne. To tam bude. Kde se na vás můžeme těšit? Ale co se týče Čech, tohle je náš poslední koncert do léta. V Čechách jako další z festivalů asi bych vás rád pozval na Mighty Sound, což je náš hodně oblíbený, skoro rodinný festival o 13 tisících lidích, rodinných příslušnících. A mimo to jedem teďka třeba na turné do Ruska, jedem na turné do Švýcarska, jedem na Slovensko, to jsou v podstatě Čechy. Čechy, Slovensko, Morava, my to bereme všechno jedno, pořád ještě. Tak to jsou asi věci, na které se můžete těšit v dohledné době. Dobře, a další CDčko nebudete točit? Jak jsem zmínil ty nové věci, tak je teda snad natočíme, jako vypadá to, že je natočíme v létě a když to dobře dopadne, na podzim to bude venku a okamžitě pojedeme turné, aby jsme to podpořili, takže nějaký prosinec, nás čekejte zase zpátky v klubech. Uvidíme se. So keep snapping in the rhythm. This goes out to all TV. Pipes and Pints will be rocking your TV. So see ya on stage. See ya all TV. All TV.